Tady zabijáku. A bláhno, bláto, žlouté. Já tě vítám dalšího videa. Dneska tady máme zase Wingman. A proč jsem se rozhodl udělat další Wingman? Tohle je ten důvod. Teď koukej. Doufám, že se koukáš. Boom! Nový mapy Assembly a Memento na Wingmanu. Takže tohle video se podíváme na Assembly a určitě vyjde zítra další video a na tom bude Memento. Takže se jdeme na to podívat, vlítneme na Assembly, uvidíme, jestli dostaneme do mé teammate a proběhne si tu mapu a samozřejmě, co by to bylo za video, kdyby jsme si neotevřeli 20 kapsulek. A sponzorem tohohle videa je CSGOLAG. Přes CSGOLAG si můžeš zatočit za svoje těžce vydělané penízky. Doplnit tam můžeš přes Counter-Strike skiny, kartu, ale i přes krypto. A když něco vyhraješ, můžeš si to odníst buď v Counter-Strike skinech, a nebo v kryptu. Tahle stránka je zajímavá tím, že tady je spoustu herních modů, jako jsou například Case Battle, Case Opening, Coin Flip, Crash, Jackpot, Mini, Multiplayer, Slots, Towers, Wheel a to je vše. Zvaž, jestli chceš na tuhle stránku zajít, stránka je od 18+, takže dávej pozor. A pokud bys chtěl zagamblit, použij promokód EXOT1337 nebo odkaz, který je dole pod videem. Děkuju moc CSGOLAG, že sponzorují tohle video a ty se měj krásně. Zatím ahoj. Jinak tady o tu Face samolepku, já už jsem týpkovi napsal komentář, ať mi pošle jeho trade link, napsal nejhezčí kompliment a on mi ten trade link neposlal. Takže šéfe, pokud to vidíš, napošle mi ten trade link. Já ti tu samolepku chci poslat, ale bez tvýho trade linku to nepůjde. Každopádně my už jdeme na Assembly a jdeme na to. Tak jo, jdeme si tu mapu proběhnout. Mám z toho CS Assault Vibes z 1.6. OK. Spawny teda tady. A site je tohle, nahoře, nebo dole? Ne, nahoře. OK, tak uvidíme. Hello, my friend! Týpek má rukavičky, je oskinovaný, má širou degrisky. Cheateri by proti nám být asi neměli, tak se na to jdem podívat. Vůbec nevím, kde jsou jakoby ty pointy, kde se s lidma můžu potkat. Máme to nový HUD, tohle co jsem ještě nikdy neviděl, to nový HUD. To vypadá dobře jak svině, pičo, to vypadá moderně úplně. OK, ty pičo, tak to bylo fakt hezký. To HUDčko, když jako vyhrajete nebo prohrajete kole, jak to tam napíše, to fakt vypadá moderně hezky. Low HP. OK. Týpek jakoby... To jde wallbangovat! OK, v klidu. Nice! Nádhera. Jestli dostanu copyright strike za to, že mi tady hraje hudební balíček od Denzel Curry, vole, tak se rozbrečím. Jdeme na to. Každopádně ještě jednou, díky týpkovi, co mi půjčil tenhle ten nůž a tyhle rukavičky. Zítra mu to posílám zpátky. Pokud je tu někdo, kdo by mi chtěl taky půjčit nějaký skiny do videa, tím myslím nůž a rukavice, budu jenom rád. A který neběhám s defaultama. Máme easy kolo. Zatím to vypadá velmi jednoduše. Můžu po tom žebříku vylíst? Záchvat normálně. Ty krávo. Dobrý, zvládl jsem to. A jinak tahle mapa se mi mega líbí. Ale víc mě zajímá ta druhá, ta mapa... No prostě víc mě zajímá ta druhá mapa než tato. Tak kde je ta svatba? Nice, well played bro, what the fuck. Nádhera. Já si myslím, že tohle bude hodně CT mapa. Teda hovno naopak, že tohle bude hodně T mapa, že ty CTčka to nemají proti nám vůbec jednoduchý, upřímně. Ty pičo, dostal jsem do smoku. Full shock od Freaka. To je úplně celý wallbangovat.
Nice. A má jeden HP. Nevadí. Nice try. My jsme zapomněli otevírat kapsulky, borci. Ježišmarja. Tak to si jdeme otevírat ještě. Já jsem na to úplně zapomněl. Ne! Mohli jsme jít hned první kapsulku. Holo. Do brdele. Já jsem měl někde vapíka, borci. Někde jsem měl vapíka. A už ho nemám. Takže jsem bez nikotinu teď. Což je hodně smutný příběh, jakoby. Já furt se bojím, že tady... Ty pičo! Já jsem s málem zesral! Normálně, editor, dej tady replay toho, jak jsem se lekl. Dej tady replay toho, jak jsem se lekl. Teď otevřu zlatou, by the way. Aspoň fialová. Kurva, jsem dupnul. Jak slon. Nevadí. Tak jdeme na to, za CTčka. Neumím prostě tyhle, mě to USPčko buď jde nebo nejde, mě to prostě buď mi to krásně sedne a dávám one-tapy, nebo mi to nesedne a jen ze mě normálně top 3 nejhorších hráčů. A tak otevřem něco aspoň hezkýho na video, do prdele. Haló? Aspoň fialovou by to chtělo, nebo růžovou teda myslím. Okej, okay. Padá to, že dneska není můj den štěstěný. Týpek má hodně velkou trpělivost, já bych se na to už vysral teda jako. A jak se říká, že trpělivost přináší ovoce, tady trpělivost přinesla díru v hlavě. Jo, ono to je 5-4, my jsme prohráli 3 kola za téčka. Já myslím, že 2. Ty krávo, to jsou úhly. Já ani nevím, jak se tam dokázali tak rychle dostat, ty vole. My ještě tady dostaneme přes píču, já chci vyhrát, vole. Já když vyhraju, tak dost možná dostanu MG2 už, ty vole. To bylo masakr. Nice, well played, bro. Ty vole. Teda na to, že to je Wingman mapa, tak je tady fakt kurevsky dost úhlu. Kurevsky dost úhlu. Bereme 6-5 a uvidíme. Doufám, že to vyhrajeme, ty píče. Vůbec nevím, kámo, kde to jsem teď. Ty pičo. Je, easy. Ty vole, vyhrál jsem 1v2. Na to, jak ten první kill vypadal, jakože ho nedám, tak na to ten druhej mi odepsal krásně. Po žebříku nahoru lezl. Proč by to píknul? Proč by to šel píkovat vůbec? Vůbec nedává smysl, že to teď píknul. On ví, že tam jsem. Ví, že jsem zabil jeho teammatea. Ví, že je v 1v1 situaci a stejně to nepíkne. Ani mě netrefil prostě. Naštěstí s teammatem jsme to tady vyřešili a už nemůžeme prohrát. I can drop you info. Pojďme to vyhrát. Nice, well played bro, thank you for game. Tak jo, dostaneme rank up nebo ne? Každopádně tohle je další mapa, na který máme výhru. A?
A bez ranka. Tak si ještě dootevřeme aspoň zbytek kapsulek, který jsem si připravil na tohle video. Bída, bída, velká bída. Smutný příběh. Toma a Jerryho. Zase tamhle fialová mrtka. Ty jsem otevřel už asi tři, mám pocit, tyhle jsi ty fialový. Na větř pitivý. Proč neotevřu třeba zlatý Mouse Sports? Zlatý Mouse Sports by mi udělali mega radost třeba. Okej, okay. Máme další. Aspoň ty Holo Mouse Sports vedle toho, kdy vypadly ty vole. Aspoň. Zlatý G tu mi projedu, ty vole. Poslední vikejsky. Quick roll. Nic. A last, no, ne, dáme loktem. A uvidíme. Jestli to napíše nějaký zajímavý příběh. Napsalo to Vitkus Pro. Paper. Každopádně to je pro dnešek vše, borci. Já doufám, že se vám gameplay líbil. Byli jsme na Assembly. Očekávejte zítra video z Memento. Mějte se krásně. Díky, že se koukáte na moje videa. Sledujte mě na Instagramu ExotXL, kde děláme giveaway. Nebo se stajte členama, kde jsou soukromí giveaway. Mějte se krásně a díky. Zatím ahoj. Čau. Hos.